Dneska přijal do podcastu pozvání Melvin Mané. Ahoj. Zápasník MMA, Muay Thai a spoustu dalšího, že? Přesně tak. Nejsi zklamaný, že jsem tě neuvedl jako 90 kilo těžkého, 190 cm vysokého zápasníka v modrém rohu? Ne, nejsem vůbec. Představil jsi mě nejlíp, jak jsi mě mohl. Nebude. Prosím tě, my jsme fotbalový podcast, ale ty jsi především teďka známý spíš jako zápasník. Jak vzpomínáš na svou fotbalovou kariéru? Byla to dlouhá část mého života, takže takový jako v podstatě nějaký ty negativní vzpomínky už tam jako nějak vymazaly a už na to myslím jenom pozitivně. A vybaví si něco úplně, jako co je pro tebe třeba nejvíc, co si za těch, já nevím, 17 let to mohlo být, dokázal? Jako nejvíc, jeden moment. Dokázal nebo zažil, nemusí to být moment, může to být třeba sezona nebo období, jako kde no, spíš je to, takový období, já bych řekl, nějak 16, 17, 18, 19, takový to dospívání, spíš jako být s těma klukama, mít nějakou tu partu, tak takový to bylo, jako na to rád vzpomínám víc, než jako nějaký sportovní úspěchy, co se bylo, nebo co já si už nepamatuju, jak jsme končili. Vím, že jsem nikdy nevyhrál tu soutěž, co jsem chtěl jakože někdy vyhrát, ale nějak jako se to nikdy nepovedlo. No a to je asi celý, jako co bych to nějak. A bylo pro tebe těžký skončit? Udělat vlastně to rozhodnutí, že už se teda budeš naplno věnovat těm bojovým sportům a ten fotbal úplně nechat? Ne, nebylo proto pro mě těžký, protože nejdřív jsem byl v Bčku Dukly a Bohemky a to jsem chtěl jako nějak hrát ligu a měl jsem pořád ambice a potom už jako nějak jsem hrál divizi, přebor, už ty ambice mi nějak jako nebyly, nebo viděl jsem jako, že ta cesta už tam jako spíš není než je, tak už to potom nebylo jako nějaké jako vnitřní boj jako skončit s tím fotbalem, to už bylo jenom, že už mě prostě začalo bavit něco jiného, jiný sport. A přecházel si tenkrát postupně, nebo to přišlo jedno třeba léto nebo zimu, nevím, kdy to úplně bylo, a chytlo tě to na to, že jsi vlastně skončil s tím fotbalem hned? Půl roku jsem to kombinoval dohromady. Myslím, že léto, byla nějaká pauza, tak jsem začal na trénink a jednu sezonu, tak vlastně celou sezonu jsem to kombinoval dohromady a pak už jsem řekl, že už nepřijdu. A tak tu sezonu to museli stopeři od tebe schytávat jako slušně, ne? Stopeři soupeřů jako trpěli, ale nic jako závažného jsem tam neprováděl. Hele, a v čem myslíš, že ti ten fotbal pomohl teďka v tom sportu, co děláš? No asi nějakou disciplínu, nebo jakože už nějakou sportovní, v podstatě jednu kariéru za sebou člověk už má, sportovní, takže už jako do té další kariéry, tak už v podstatě ví, jakože co je dobrý, co je špatný, už se tím v podstatě jdeš jako tu cestu, jdeš znova. Takže už víš, čemu se vyvarovat, co funguje, co nefunguje, já nevím, třeba takový z psychologie, nebo jak se naladí na zápas a takovéhle věci, tak to tam jsou takový podobný. A nějaký konkrétní sportovní prvek? Já nevím, třeba jsi silnej v kopání, protože jsi jo, hrál to fotbal. Ale mám naběháno jakože dobrou fízu, což jako jak člověk od 6 let pořád běhá den co den, je pořád na tréninku, tak ono se to naščítá. Ono se třeba to nezdá, ale prostě jakmile to prostě dělá soustavně x let v kuse, tak ono to potom jako, i když třeba z toho člověk vypadne, když má člověk nějakou fyzičku a potom z toho člověk vypadne, tak se jako rychlejš vrací. Takže tohle je to určitě ten aerobní základ. To je tam jako velká výhoda. Já jsem tě představil jako Melvina Maného, ale já jsem tě poznal ještě jako Melvina Vachouška. Aha. Tak proč jsi rozhodl používat vlastně teďka tohleto jméno? Já nevím, tak je to jméno po tátovi, takže já mám v podstatě dvě příjmení a fotbalista, tak Melvin Vachoušek a potom řekl, musí to znít nějak líp, nebo prostě Vachoušek byl fotbalista a teďka jsem dostával druhou kariéru, nastartoval, tak prostě Mané. Takže zápasník takhle je Mané. Takhle jsem se rozhodl. No. OK. To bychom si taky mohli jako vyjasnit, co ty vlastně všechno děláš. A v čem jsi nejsilnější, a protože těch sportů je hodně, já jsem tě viděl mlátit se v kickboxu, pak vlastně thajský box a občas máte chrániče, nemáte chrániče, já se přiznám, že jsem teda úplnej like, tak čemu ty se teďka nejvíc věnuješ a jak se identifikuješ? Já jsem nebinární. Ne, teďka jako první, jako na prvním místě, tak chci MMA.
Tak teďka se na to nejvíc soustředím, což je v podstatě smíšený bojový umění, takže tam jsou boj v postoji a boj i na zemi, takže takhle jako, ani nevím, co jsem se ptal teďka, aby to vypadlo. Ptal jsem se, jestli se cítíš vlastně teda jako MMA zápasník, mm-hmm. nebo řekneš, že jsi spíš tady boxer, kickboxer. Ne, MMA zápasník, MMA zápasník. Okay. A silnější seš teda určitě v postoji, co aha. jsem teda viděl nějaký. Protože to je sport, se kterým jsem začínal, tak jsem začínal s thajským boxem, to byly jako první zápasy. Potom v kickboxem taky od zápasil, tam jsou jenom malinkatý rozdíly, dal jsem si i pár zápasů v boxu, no a teďka MMA. A dá se to MMA uhrát vlastně v tom postoji, nebo se budeš muset teďka hodně zaměřit i na tu zem? No, v podstatě čím dál jako víc ten MMA, jakože boj, se odhrává v postoji. Samozřejmě, že člověk musí umět zem, musí umět perfektně, ale postoj je to hlavní, v čem si dominovat. No, takže nebude z tebe někdy takový ten chmaták. Ale chmaták ze mě asi nebude, ale jestli bude potřeba, tak uškrtím kohokoliv. Jak vnímáš ten rozdíl mezi kolektivním sportem, jako je ten fotbal, který jsi vyzkoušel bohatě, a individuálním sportem, jako jsou třeba ty bojové sporty? Na tom výsledku toho sportu, jestli člověk vyhraje nebo prohraje, tak ten individuální je lehčí. Že automaticky člověk kolik tomu dá, tolik se tomu vrátí a ta odezva je v podstatě, dá se říct, v úzovkách hned. Když to v tom kolektivním, tak tam je to prostě o týmu a je to mnohem víc o štěstí. Mnohem víc o štěstí. Myslíš jako konkrétně ten fotbal, že? No jasný, tak máš tam, ty můžeš chtít, jak chceš, ale máš tam dalších 11, co s tebou, nebo 10, 10, co s tebou hrajou, a proti vám je dalších 10, 11 lidí, takže jako není to tak easy jako sám něco změnit. A stalo se ti někdy při zápase v ringu, že jsi třeba měl pocit, že jsi byl lepší, ale jako měl jsi třeba smůlu, nebo to fakt je takový, že jako když to odmakám a jdu do toho, dám tomu všechno, tak to většinou jako vyjde. No, ono je takový ještě, buď je třeba blbě vyhrát, blbě prohrát a takové rozdíly. Takže kolikrát je třeba, nevím, nějaký zápasy, kde v úzkách o nic nešlo, tak třeba jsem prohrál, ale byl jsem na ten zápas spokojený. Jakože jsem prostě odmakal se sám, udělal jsem tam jako 100%, ale prostě rozhodčí to třeba viděli jinak. No to je takže další věc, že jo? Je to jako bodovaný sport a to vždycky je takový problematický minimálně. Jako by se takže se snažím to nenechávat na rozhodčí. Jako to je pravda, že ty často ukončuješ. No, snažím se. Tak je to pořád jako pro diváky, takže se snažím ty zápasy dělat atraktivní, jo? Když je jako se tam po sobě dva lidi válej, nebo je to jen taková pinkaná, tak jako nic jako extra si z toho divák neodnese, takže se to snažím dělat atraktivní. A jak je to s těma rozhodčíma? Přece jenom si dokážu představit, že když se jedeš mlátit někam do Běloruska, kde tě někdo nezná, že asi ti to úplně nebudou chtít dát. Jo? Je to tak, že se většinou Když to bude vyrovnaný, tak to dají domácímu, že jo? Tak to většinou takhle bývá, většinou to tak je, no, takže musím jako opravdu mít převahu, abych jako vyhrál venku. No a doma se zase děje to stejný jako zase zahraničním soupeřům, co přijedou sem, jako když to je to, tak se jako dá se to domácímu, takhle se to dělá nějak, no. Jsou sjednocený ty pravidla, protože těch organizací, o tom se taky pak můžeme pobavit, je víc, nevím úplně kolik, ale asi hodně. Tak jestli ty pravidla jsou úplně sjednocení stejný. Čeho pravidla? No, řekněme třeba o tom MMA, když se budeme bavit, tak jestli třeba i to bodování, jo, že může být někde. Ale MMA je mnohem víc jako ucelnější jako sport, než já nevím, thajský box, kickbox, protože je tady UFC a to má prostě hlavní slovo, většině jakože a všichni od něj se v podstatě kopírují nebo přebírají ty pravidla. Takže jako MMA má jasně daný pravidla, co se týče, ale thajský box, kickbox, tak všichni mají jakože všude, každý bojuje něco jiného, nebo někde se může chytat, někde se nemůže, to záleží prostě na organizaci, na rozhodčím, jak to prostě ten člověk uchopí. Takže v podstatě jako taková UEFA a vlastně ty pak. Jo, ale ty rozdíly, ale ty, jak se jmenuje, ty pravidla jsou takové jako minimální, že to jako nemá žádný jako, řekl bych, vliv na průběhy těch zápasů jako nějak extra velký. A k těm organizacím, tak já třeba znám OKTAGON v Česku, další bych tě asi nevyjmenoval, tak můžeš ty třeba zmínit nějaký organizace, který stojí za zmínku? Tak třeba teďka budu mít zápas na Heroes Gatech, což je takovej tradiční
gala večer, který už je x let, má to tu tradici, a já nevím, jestli dělá dvakrát ročně, tak to třeba organizace, potom já nevím, kde tady. V létě teďka budou ještě Young Games, Žlutý lázně, tam si byl se mnou, to je taky každý rok. Jsou tady Varioři, je tady spoustu jakože takových, dá se říct, organizací, které už jako dělají léta, ale nejsou tak mediálně známí jako Octagon. Vlastně Octagon to vzal, skopíroval UFC a udělal to tady a udělal to dobře. A dělá to pořád dál dobře. Jak se dostat do UFC? No, až se tam budu, tak ti řeknu. Nevíš, ale tak zřejmě to bude jeden z tvých cílů dlouhodobých. Tak jakou si zvolil cestu, musíš mít přece nějak vymyšlený. Musíš porážet lidi a potom můžeš vymýšlet ostatní věci, takže prostě první je být dobrý v MMAku. To je jako první věc a potom až tohle z toho vybudovat si nějaký skore a potom mít zajímavý styl taky. No a to je podle mě cesta jako hlavní, mít dobrýho manažera. Je dobrý manažer něco, co je fakt potřeba, aby si měl ty dobrý zápasy a měl vůbec šanci se jako dostávat. Tak jako stejně jako ve fotbale. Jo. Jo, tak ve fotbale máš, jsi v nějakým týmu, kam se třeba mohl dostat i bez manažera, jako minimálně v té mládeži, že jako se i do těch top týmů dostaneš jako bez manažera vlastně. No jasný. A pak máš, jo, zápasy víkend co víkend a buď tě tam trenér dá, nebo tě tam trenér nedá, ale jako hraješ, jo, ale u vás to funguje trošičku jinak, že jo? Vy si ty zápasy musíte nějak domlouvat, že jo? Někdo ti toho soupeře vlastně musí najít. Jo. Tak jak tohle to vlastně funguje? No je to tak, musíš taky dostat tu šanci, ale taky musíš dostat, že jo, nejdřív, aby, takže ono to je, buď musíš mít jako buď extra kvalitní jakože zápasník, což jako do tou cestou se vydávám já, že chci být prostě jako fakt jakože mít za sebou bez žádných keců, už tam chci mít prostě jasně daný to, koho jsem porazil, co jsem vyhrál, jaký kvality mám. A to je, myslím, jako taky vstupenka do toho. Takže potom, jakože ten manažer ti potom dokáže vyjednat, já nevím, třeba lepší podmínky, tu příležitost, je to potom. A jsou do tohohle zapojený i ty gymy, že ty jsi třeba v tom Lana gymu, tak stane se, že přijde poptávka, hele, potřebujeme, aby někdo šel zápasit s bojovníkem XY, nemáte tam nikoho, tak oni třeba doporučují tebe? No jasný, jasný. Můj trenér je v podstatě můj manažer, mám tam ještě někoho dalšího, ale jakože ten celý tým mýho, dá se říct, managementu nebo něco takového, tak jako celý poskládaný a to je můj trenér, potom další trenéři a krom těchto sportovních výkonů, které jsou pro tebe, jak jsi říkal, vlastně to nejdůležitější, jak moc je důležitý takový ten marketing na to navázaný, já nevím, řekněme, abys měl třeba nějaký jako životní příběh, který můžeš prodávat, a nebo, jo, tak to prodává, nebo zajímavou kérku, nebo něco takového, tak to je věc, která se třeba hodně řeší, že jo, v bojových sportech oproti třeba tomu fotbalu. Tak jak na tom pracuješ ty? Pracuju. Vidíš to, dobrá otázka. Hele, snažím se být svůj, být takový otevřený. Nejsem žádnej, jak se jmenuje, zlej zápasník, přece jenom fotbalista, ale snažím se pořád dělat sport, chci dělat dobrý zápasy, chci dělat extra výkony a snažím se být svůj. Ono stejně jako jakmile to je nějaká, jak se mu říká, fejková přetvářka nebo něco takového, tak oni to stejně lidi poznají. Prostě bejt. No mě vždycky zajímalo, protože pokaždý, když vidím promo na nějaký zápas, tak se ty lidi strašně nesnášejí, že jo? Teď jsou tam ty staredowny, kdy na sebe koukají, že se jako zabijou. A mě toho kolikrát přijde fakt falešný. Tak neměl ty si, měl jsi ty někdy opravdový sport takhle s někým, koho jsi šel pak mlátit do ringu? Opravdový sport ne, ale jakože jasný, tak ty ten zápas potřebuješ prodat, takže ty potřebuješ jako nějak něco tomu soupeři jako najít, něco vypíchnout, takže jako to chápu, až to to bude, tak jsem ready, jo. Nevím, jak to máš tam prostě někoho, se kterým se budeš být, takže nějaká jako láska v to není, jo, no, já si jak to myslím. To je další věc, na kterou jsem se dneska chtěl zeptat. Vím, jak člověk musí mít nastavenou hlavu, když jde hrát fotbal na hřiště před zápasem, když se pískne do píšťalky. Ale jaký to je jít do ringu
a vidět tam před sebou někoho, kdo se ti pokusí dát ránu. Když tam s tím, že ho jdeš zabít, nebo se spíš soustředíš na nějakou taktiku, jak se vlastně nastavíš na ten zápas? Soustředím se na sebe, na svoji taktiku, svoje věci a jdu ho tam zbít. Nevím, jak to jdu vyhrát zápas, ale jako emoce stranou, just business prostě. Buď já nebo ty, kdo z koho. Jakože není tam čas přemýšlet. Je tam nějaká dávka stresu z toho? No jasný, jo. Je tam stres, je tam adrenalin. No a je to taková, jak by to řekl, krajní situace. Mm-hmm. Jaký to bylo poprvé? To bylo, jsem si to ani neuvědomoval, nebo jako nějak jsem otrénoval a prostě šel jsem do zápasu, jako OK, tak nějak, aha, nějak jsem, nějak jsem to vůbec. Cože? Že už jsi byl jako z tréninku tak nachystanej, že ten zápas... Ne, to je úplně něco jiného. Jakože zápas a trénink je úplně prostě něco jiného, takže v podstatě člověk neví, do čeho jde, tak je to jako takový, no OK, tak co bude teď? Vás tam zavřou, rozhodčí řekne, zazní gong a teď se jde na to a teď si člověk teprve uvědomí, ty vole, co to dělám, proč jsem tady. A věděl jsi, co máš dělat, nebo to bylo poprvé takový? Poprvé, hele, 90% věcí, co člověk zná a umí, tak nechá v šatně, ale jako těch 10% nějak jako co si něco natrénoval, tak do toho prvního zápasu nějak použije, ale samozřejmě zapomene dejchat hned při první kombinaci, kterou vyhodí, takže už potom jedeš na potapěče, nic nemůžeš, prostě je ti zle, je to hrozný. Prostě všichni první zápasy jsou úplně na hovno. Na potapěče, to se mi líbí. Nadechneš se na začátku kola a pak 3 minuty držíš dech. A když zrovna jdeš na potapeče, tak jsi schopný vnímat, co na tebe volají trenéři? Ne, to třeba jako držet se nějaký taktiky nebo něčeho takového, tak podle mě tak kolem 8., 10. zápasu nebo něco takového, jakého člověk schopný, jako nějak už má nějakou zkušenost a už je schopný tam něco jako vymyslet v tom zápase. Ale jinak to je jenom takový jako boj o život. Jo. Velký téma u těchto sportů je hubnutí nebo přibírání a vůbec tyhle ty váhovky. Jaký byl tvůj největší extrém, co jsi třeba zhubnul, pak nabral? Tak to asi teďka do mýho posledního MMA zápasu, tak to jsem, já nevím, hubnul jsem 10 kilo a nabral jsem, teďka ani nevím kolik, ale nabral jsem třeba 5, 6, něco takového. Tady jsem chodil, došel jsem 8-4 a v den zápasu měl nějaké 90, něco, něco takového. Jak se člověk u toho cítí, když musí zhubnout? Takhle, když hubne, tak úplně na hovno. A když potom přibírá, tak je to hezký, že jo, to najednou přijdou sacharidy. Abych tak ještě uvedl, tak když člověk hubne, tak úplně utne sacharidy, nebo ten posledních, já nevím, týden, 10 dní před tím zápasem, tak jako bez sacharidů, měl jsi to někdy? Jako bez v ketóze někdy? Ale já jsem nikdy nedržel pořádně dietu. Tak je to prostě jako, ztratíš veškerou radost života. Jakmile jako ten první šok jako z toho, jakmile se člověk na to už zvykne jako na tu ketózu, tak už je to takový jako lepší, ale prostě nic tě nebaví, jsi bez energie, nic prostě, bez lásky k životu. No a potom se člověk naváží a potom začne zase sacharidy jíst, no a pak je to krásný, pak najednou se to člověk užívá. A jaká je pauza vlastně mezi tím, nebo jaký je časový úsek mezi tím vážením a mezi tím zápasem? Den máš. Den na doplnění. Když za den nabereš 6 kilo, si říkal třeba. No a to já jsem jako, že nabírám málo, to jsou potom ještě jako jiní experti, kteří nabírají ještě, že nejsem jako zastánce nějakého extra radikálního hubnutí. No a to hubnutí trvá jak dlouho, protože ty se musíš zároveň přece připravovat na ten zápas. No tak záleží kolik. S nějakým fyzickým vypětí, tak a potřebuješ zároveň do toho schodit třeba 10 kilo, tak to začneš hubnout týden předem a už netrénuješ, nebo hubneš postupně díl a do toho trénuješ, jak tohle funguje? Ne, musíš to rozvrhnout, že jo, každý to má jinak, ale já jsem třeba hubnul 14 dní. 14 dní, jakože jsem si už lídal jídlo, tak nejdřív jsem věděl, jako OK, mám 10 kilo, nebo já nevím, 12, 10, co jsem potřeboval zhodit, tak jsem řekl OK, tak jako nějak postupně omezuju jídlo a ten týden už jsem si dal takovou drastičtější dietu, tvrdší a šlo to dolu. A do toho normálně trénuješ? Jo, naplno. Jo, dvojfáze v podstatě.
a jsou pak ten poslední den, zažil si třeba nějaký jako doháničky, řekněme, že si prostě chodil navlečený ve třech svetrech běhat, aby si něco vypotil. Tak to ten, jo, tak ty poslední, já nevím, 2-3 dny, tak se už člověk rozpasuje. Tam je ještě fáze potom přepíjení. On takový, celý to hubnutí je taková věda, ale on člověk moc nejí, bije bez těch sacharidů a do toho se ještě přepíjí. Takže ten týden předtím třeba plácnu, vypleje 10 litrů vody, další den 8, 7 a to tělo se naučí prostě, že přijímá takový obrovský množství vody. A ten poslední den předtím, nebo dva, tak se to najednou utne a to tělo je zvyklý vylučovat extrémně moc vody. Nebo pořád je zvyklý na to velký příjem a to najednou utne a než to tělo dojde, že najednou už tu vodu nemá, tak je vyloučí jako všechnu tu vodu. Jo, víc než obvykle, než normálně. Řešil jsi někdy, jaký to může mít zdravotní dopady na tebe, když tohle to absolvuješ pravidelně? Ale já to nedělám moc, jakože takže já třeba tam, jakmile jde, teďka si neznám ty procenta, počítal jsem si to, ale když hubne víc než 5% svý váhy, nebo teďka se nepamatuju, ale jakože vím, že jsem těch mojich, já nevím, 6, 10 kilo je pořád. Když vážím 100, tak mi to jako nějak netrápí. Jsi v limitu. Jo. Okay. A v ten den zápasu se teda cítíš jako skvěle? Jo, to už potom dobře se cítím. A to už a jíš pak nějak rozumně, nebo to do sebe můžeš naprat a už tu chvíli? Ne, ještě před tím zápasem, tak to se musím jako hlídat nějak rozumně. To je taky těžký odvážit se a potom v podstatě už můžeš jako jíst, ale ještě jako to nepřehnat. Mm-hmm. Tak to prostě jíš ještě normálně, doplňuješ se nějakýma jonťákama. Mm-hmm. Taky se používá, že se napíchne lidi na kapačku, ono to taky pomůže. Ono to je podstatě jenom jako, že jako ze mne fyziologický roztok, ale... Chápu, no. Jo, ale jako tak... Zní to extrémně, ale je to prostě jenom fyziologický roztok s cukrem, jako nic jako... Co mi neto? Dopingovky jsou u vás přísný? Dopingovky jsou hodně přísný, tak, že nejsou. Nejsou. Takže nejsou, no. Aha. To mě nenapadlo vůbec. Ono takhle, v některých orgánech v UFC třeba jsou, potom jsou v amatérském sportu, tak jsou, ale v profi organizacích jako MMA, kromě UFC, já nevím, ještě pár jako světových, tak nejsou. Aha. To je, jakože největší, jak se takový struggle, co tam je, takže tam není jako nějaká sjednocená autorita, která by jako to měla na starosti. Nějaký jo, v podstatě orgán, jsou komerční, jo, jsou to v podstatě komerční subjekty a ty si všichni dělají jako co chtějí, takže jako... Chápu, no a další věc, že oni nejsou nějak motivovaní vlastně tyhle toho rozkryvat. Nejsou si, motivovaní a to je první věc, nejsou motivovaní, jako proč by to dělali, jako šli by v podstatě proti sobě, že měli s kým zápasit. A druhá věc je, jako, jak, že nemůžeš potrestat toho zápasníka. Jako, že, takže v podstatě oni by přišli o zápasníka a on by příští měsíc by jim startoval v konkurenční organizaci. Jo. A ani vlastně nemají tu autoritu na toho jako potrestat, ne. Že by nemohl 2 roky zápasit. No jasný, vlastně. Ne, to tam není, takže proto se to chápu. Nedělá. Ty jsi čistý. Já jsem čistý. No, tak takže jsem. Vlastně i kdybych nebyl, tak jako vlastně musím říct, že jsem, ale jsem. Ne, jakože... Tak já tě znám, tak mě bylo nějak jasný, že jsi čistý, ale viděl jsi třeba někdy jako u soupeře, že ti bylo jasný, že poslední den dosypal. Jo. Viděl, zažil jsem to. Jo, tak to jsem ani nevěděl, že se musíš prát ještě s takovýma věcma. No, je to, je to těžký. Ale co mě vždycky zajímalo, že ty zápasníci jsou vnímaný společností, nechci říct jako hrdinové, ale takový ty pravý ostrý chlapy. Mm-hmm. Fotbalisti jsou braný jako úplnej opak. Ty jsi zažil obojí, tak potvrzuješ, co se říká, anebo vyvracíš, co se říká? No, je to takové, jak se jmenuje, mýtus, nebo já nevím, je to, nepřijde mi to. Zase je možná taky pravda, že jsem šel z fotbalu a já jsem jako přitvrdil a potom už mi to tak nepřijde, ale nevím, všude jsou různý lidi. A lidi jsou divní. Lidi jsou fakt divní. A když bys řekl náročnost těch sportů pro fotbalisty? Rozhodně bojovníky, jakože rozhodně MMA nebo bojový sporty jsou náročnější. Jako už jim vezmu jako objem těch tréninků. Jakože co tam a na fotbale tě někdo nezbije. A když to ještě porovnám jako
jak to je, cena výkon, nebo něco takového, kolik za to dostanu a kolik tak, tak je to ještě těžší. Jakože tam v podstatě málo bojovníků tady v Česku, jakože by čistě jenom zápasením si dokázala vydělat na život. Tak jich tady jako málo, čistě zápasením. Jasný, že máš sponzory, bez kterých to nejde a ty ti pomáhají a potom to už nějak jde. Ale jakože čistě odměnama za zápas, tak je to bída. Uh-huh. A ty se teda musíš dostat k podpisu k nějaký organizaci anebo, a pak máš pravidelný příjem, anebo tě ne, vlastně vždycky tě platí jenom za zápas? Vždycky za zápas. Vždycky to je v podstatě 99% bojovníků, to má, že prostě za zápas. A když jsi zraněný, tak jo, není dobrý, zápas, není soupeř, cokoliv. A těch zápasů se taky nestihne jako hodně. Takže ono, já nevím, jestli až tři. Kolik by si zvládnul zápasů? Tak záleží taky v čem a jestli taky člověk hubne. Tam je taky další věc, že třeba do toho MMA, tak teďka jako těch nabídek je hodně, je to populární, takže to je super, ale nedá se zápasit každý měsíc, protože se musí dělat váha. Jo. Jo, takže třeba když jsem zápasil v thajském boxu nebo v thaiboxu, tak jsem, já nevím, jeden rok jsem stihnul třeba 12 zápasů nebo 15 a to jsem jakože bylo pořád za sebou a šlo to. Šlo to, není to jako nějak, když člověk nedostává káčka nebo něco takového, tak to jde. Ale nemusí se hubnout, nebo já sama nehubnul. Už jsi dostal káčko? Dostal jsem káčko na spodek a potom technicky, že to rozhodčí zastavil. Takže žádný bezvědomí? Ne, to se mi ještě nestalo, naštěstí. Tak vidím palce, ti to vydrží. Ty jsi teda teďka ve fázi, kdy se živíš zápasením, ale zároveň ještě trénováním? Já chci si nechat pořád jako do budoucna, tak chci nechat pořád jakože to trénování si, chci tam mít jako nějaký věc nebo nějaký příjem, který je jako čistě chápu, jako no. Nezávislý na ostatních, ale jenom je svůj. No a ať z toho dneska taky něco máš, tak máš třeba volno ještě pro to nabírat nový klienty, můžou se ti lidi ozývat, kdyby chtěli třeba začít s bojovými sportama? Kdyby chtěli, tak mi můžou napsat, já nevím, na Instagram. Asi to bude nejjednodušší a není problém přijít. Co čeká člověka, který k tobě přijde na první trénink? Krev, pot a slzy. Ne, tak samozřejmě záleží, jako co to, toho člověk očekává a jaký jsou jeho cíle. Takže to jako, že je takový jako první trénink, jako nějak si říct, jako co vlastně ten člověk je a není schopný a pak o toho z toho odvíjí a jo. Co hlavně od toho čeká. Takže nabíráš lidi, řekněme i lidi, co to dělají pro zábavu a i lidi, kteří třeba chtějí se pak posunout do nějakých... Jo, nabírám lidi, co nejsou takhle bych to řekl. Ne, protože taky tam přes přijde jako někdo a jako to je zbytečně, jako když si s tím člověkem nesedneš, tak i pro něj to musí být jako taky jako špatný. Takže prostě musí tam být jako nějaká oboustranná, jak bys to řekl, oboustranná sympatie. Co násilí? Řešíte nějaký kodex? Stalo se ti někdy, že jsi využil lomeno zneužil svých schopností mimo ring, tělocvičnu a podobně? Jak se říká, velká síla, velká dozodpovědnost, takže nic takového se neděje. No, taky se říká, že když seš kladivo, tak ti všechno připadá jako hřebík. To jsem neslyšel. Víš, přece jenom, tak se mohl někdy dostat asi do situace, kdy... Hele, nějak se mi ty situace vyhejbají, bohu dík, a většinou, když člověk jako nějak trénuje hodně, což je můj jako případ, tak už jako poslední věc, která by se tě chtěla se někde být ještě navíc. Jako. Jo, ještě takový... Člověk je rád, že je rád na konci týdna, jako fakt se tě nechceš být jako s nějakýma kretéma na ulici. Fakt ne. Já, ještě takový klid, já jsem, že si to u tebe nějak ani nechci představit, ale vím, že spoustu kluků, co takhle stojí někde na dveřích, tak ty tendence mývají. Tak a to jsou lidi, kteří většinou třeba někam docházejí, jako se to učit, aby v tom byli dobrý. Takže tebe to naštěstí minulo. No. Jako dveře mě nelákají. A byl jsi někdy takhle? Že to je jako běžná brigáda, ne? Běžná brigáda, ale kde jsem byl? Byl jsem, táta má večerku, to víš určitě, tak tam jsem byl jednou, byla tam nějaká akce, jak jsem byl na dveřích a tam jsem jako tam někoho spacifikoval. Bez krve se to obešlo. I z krví, ale nic velkého. Co si myslíš o Clash of Stars?
super bizárek. Baví tě to? Jo, baví mě to. Nebo jako já bych to vůbec, někdo, že to schazuje ten sport, ale podle mě to vůbec není sport. Nebo jo, to myslím, ne, jako, nebereš že... to tak, že ježiši, tyhle ty nám dělají o studu, ty, co si o zápasnicích lidí budou myslet, když jako vidějí to. Já mám rád zápasy jednoho proti třem trpaslíků. Fakt mě zajímá, jak to dopadne. Když je tam něco zajímavého, tak se na to podívám. Chápu. Prostě se podíváš na show, ne na sport. Tak? No jasný. No jak je to u vás? Jak moc je to sport a jak moc je to show? Tak to si asi jako každý bojovník si to řekne jako sám pro sebe. Každý si to nějak nastaví. Každý to má jinak. U mě to je první sport, potom show. Nikdy jsem se tě vlastně nezeptal, co rasismus v Čechách, jak to hodnotíš? Vím, že ode mě si občas něco poslechneš. Jo, tak ale... já si to, jak se to jmenuje, já si většinou věci nějak jako vůbec neberu. Jakože ať buď s rasismem, nebo já jsem tam takovej špatný asi příklad, nebo něco takového. Ale... Proč špatný příklad? Ne, protože já si vůbec neberu věci, které mi lidi říkají. Jo. Jo, jakože... co ti řekne, jako když tamhle někdo na tebe zakřičí nebo něco takového, jako, co to je k tobě, to jako meta message, nebo jak to myslím, co tím chtěl říct, jako nic, takže jako... No, tak on se říká, že kolikrát ty věci vypovídají něco spíš o tom, kdo to říká, než jako komu to říká. Ale... No jasný, takže to mě... No, ale jako, že bych se nějaký jako rasismus asi ne, nebo jako, že samozřejmě, že jsou nějaký, já nevím, když někdo a jak bych to řekl, když je na tebe někdo naštvaný, nebo nej, cokoliv, nějaký konflikt s tebou má, tak první věc, kterou se jako člověk chytí, tak najednou vidí, já nevím, jiná barva kůže, tak se to člověk chytí, ale jestli to je přím, nestalo se mi jako, že by to bylo jenom kvůli tomu, že jak to myslím. Jo. Že, takže jakmile ten konflikt, tak si jako člověk pomůže, já nevím, seš tlustej, tak ti budu nadávat tlustochů, če černej, tak ti budu nadávat negru. Jo, takhle, víš, jak to myslím. Ale nic jako... Okay. Co by stálo za zmínku, co bych tady zmiňoval. Dobře. Hele, a co ty zápasníci? Protože to, že se o fotbalistech říká, že jsou primadony, tak zase o lidech, co se jako chodí takhle pravidelně mlátit, tak se zase jako říká, že třeba nebejvají úplně jako chytrý. Což o tobě určitě neplatí. Dokonce... Dodělal jsi tu vejšku? Nedodělal. Začal se zápasit. Vymlátil si ti to z hlavy. Přesně tak. No... Ale jak tohle vidíš? No? Hele, já bych řekl, že to jsou... každý ten zápasník, který se tomu věnuje, nebo myslíte, že to jsou hrozný osobnosti. Nebo jakože různý prostě... nějaký archetyp lidí, který to je, nebo... Jo. Takže jako prostě ten člověk musí být specifický většinou, jakože když máš nějaký, jak bych to řekl, NPCčko, nějakého člověka, který jakože tak nepůjde ti zápasit. Aha. Tak nějak bych to popsal, takže... Co bojový sporty ve světě? Že Amerika si vládne tím UFCčkem. Mm-hmm. A kde jinde třeba? Je to ještě... populární, kde bys třeba i ty mohl si vydělat někde nějaký peníze, kdyby si Asie. Asie, tam je ještě One Championship, One FC, tak tam je to ještě taky zajímavý. Tam třeba sledovanosti tak jsou větší než UFC. Mm-hmm. Ale tady v Česku to není tak známý, ale Asie je trh sama pro sebe, takže tam jako se dá taky člověk píchnout. A ty jezdíš často do Tajska, tak potkal ses někdy s těma zápasníkama, který v té organizaci zápasej? Jo, tak v podstatě teďka za měsíc, tak tam jedu zase na soustředění a tam jsou dva šampiony, jeden v 70 a jeden v těžký váze, tak jedeme společně potrénovat. Tam Čingis Alazov a Roman Krikl a tak a ještě další kluci, co tam budou od nich, takže se tam potkáme a jsem rád, až je zase uvidím. A to musí je velká škola, ne? Pro tebe asi tyhle ty kluci. To je velká škola, bolová škola, ale člověk se vrátí zase lepší, takže to je to super. No ještě k tomu tvému tréninku, jak vypadá takový tvůj tréninkový den? Co všechno musí umět zápasník MMA? Tak záleží, co je, jako, jaká je část přípravy, taky nejde říct jako jen tak. No jasně, ale... že to na jeden den nestáhneš, tak jeden den trénuješ ale... střelbu a druhý den jdeš běhat, ale právě. Tak nějak obecně, když bys mohl popsat, protože předpokládám, že toho bude jako hodně. Tak... No tak čistě jako tréninkové, co já trénuju, tak
ráno, dopoledne, nějaký trénink, otrénuju, dám si oběd, chvíle pauza a pak mě čeká další trénink, další fáze. Většinou ráno mám postoj, nějaký Thai box a potom odpoledne sílu nebo zem nebo běhání, co už tak nějak. A co tak... posilka? Posilku teďka skoro vůbec nechodím, nebo mám silový kouče a děláme spolu takový special cviky, tajný, moje ze šuplíku. Různý srandy, ale přesně už to tak. Není vyloženě, že bys přišel a zvedal na bench. Přesně, na bench, už nepumpuju. Takže nedáš nějaký tajný tipy? Hele, kdybyste chtěli, tak se obraťte na Petra Skokana nebo Jirku Kroba, co jsou moji silový kouči, a domluvte se s nimi. Oba v Lana Gymu. Jirka už je jednou v Lana Gymu, Petr odešel, takže to je teďka ve VT Gym v Letňanech, ne Kbeli. Tím, že to MMA je takový rozsáhlý, zvládne to obsáhnout jeden trenér, nebo máš trenéra, řekněme, na postoj, na box, trenéra, který se s tou pak válí po zemi? Mám v podstatě, bych řekl, tři trenéry, mám postavit na postoj, potom mám na wrestling a MMA jako takový hromady a potom mám na jitsu a na grappling, takže mám tři trenéry, musí mít člověk tým, jakože jeden člověk je málo na tohle, takže musí mít celý tým a je to hrozně o tom týmu a o těch lidech, co má kolem sebe. Měl jsi štěstí, že jsi přišel zrovna do Lana Gymu? Jo, mám jako takový celoživotní štěstí na lidi, by se dalo říct. Zrovna dneska jsme se o tom bavili a je to tak. Zmiňovali jsme tady už to hubnutí a nabírání. S tím se pojí i celkově nějaká strava, výživa a podobně. Jak velkou cestu jsi ušel od fotbalu až to, a toho, co jsi předváděl, od kradení svačin až po... Řekněme teďka nějaký tvůj režim. Hele, asi jsem ušel velkou cestu dřív. A tak no, to je asi jasný, že když je člověk mladší, co k nějakým přemýšlí a dokáže sežrat úplně cokoliv a nějak jako mu to nedochází, jako že si to jede. Podle mě mu to ani jako není takový vliv, jak je člověk mladý, tak prostě dokáže zpracovat všechno a čím je člověk starší, tak tím víc o sebe musí se starat, aby mohl fungovat. Takže kdybych to měl shrnout do jedné nějaké jako věty, tak prostě nežrat sračky a žít a žrát jako normální věci, ne nějak průmyslově zpracovaný, prostě co nejméně polotovarů a základní potraviny jíst. Takže to není úplně nějaká vyloženě věda, že bys najel na nějaký typ diety, co ti vyhovuje. Ne. Až tolik to zase neřeší, zajdeš se normálně do restaurace. Do restaurace a mám výbornou přítelkyni, která mi vaří. Ty se do toho nepouštíš. Do vaření? Jo, umím si uvařit, ale jako ne, jak se to jmenuje, od druhého to chutná nic klíp, to je první věc. A tolik s ním nevyhraju. Nebo já si udělám většinou kuře rejže nebo něco takového. Prostě na hlad, já vždycky vařím na hlad, ale už si s tím tak jako, není to s takovou láskou, bych řekl. Chápu, no. Myslíš si, že ty, když jsi vlastně teďka v tom individuálním sportu, nabral spoustu zkušeností, ať už od stravy, tréninku, říkal si nějaký mentální přípravy. Myslíš si, že když bys tyhle ty znalosti už měl třeba v těch 17-18 letech u toho fotbalu, zvládnul by ses prosadit třeba líp? Kdyby ty tam měla koule, jak je to strejda, jo? Ale myslím si, že by to asi vypadalo jinak, ale těžko říct, jako vůbec. Netušíš. Vůbec nevím, nepřemýšlím, ať jako mě. Nepřemýšlel jsem nad tím, ale asi jo, asi by to určitě mělo nějaký vliv. Že by jsem se, jako, co se týče fyzické i psychické stránky, asi zlepšil. Je to možný, nevím. Jaký je tvůj vztah k fotbalu teďka? Jo, nesledu. Vůbec? No, v podstatě dá se říct, že minimálně, jakože asi jsem toho byl nějak, jako, jak se jmenuje? Přesycenej. A teďka minimálně. A co ostatní zápasy MMA? Taky. Dřív, nebo mi přišlo, že dřív jsem to hodně hrotil, nebo nehrotil, ale jako sledoval jsem, chtěl jsem vědět všechno, co je možný jako vidět, tak jsem viděl, sledoval jsem ty zápasníky, kdo co dělá a poslední dobou jsem zjistil, že nejlepší jako soustředit se na sebe a řešit jenom sebe. Ale ve fotbale hodně teďka jede video, do toho GPSky spoustu technologií. Co vy používáte, něco moderního takhle?
Sportester. To bych jako to nenazýval ještě jako moderní, ale hledat si tepovky. Nebo potom, jako, co jsem ještě zkoušel, tak byly, teďka jsem zapomněl, jak se to jmenuje, nádámek na ruku a měří ti to spánek. Jo. Tak to je třeba výborný, to jsem jako, že já nevím, jak dlouho jsem to, asi rok jsem s tím pracoval, tak třeba to mi hrozně pomohlo. Jako, dali prsteny, ne? Tak no, je. Taky oni, ono to jsou hodinky, náramky, jako umí to už spousta spousta zařízení a spousta aplikací, ale jako ten princip je pořád stejný. A tak to třeba jsem s tím jsem si dlouho hrál a jako ladil jsem třeba, co mi zlepšuje spánek, po co mám počínat lepší regeneraci a takhle. Takže mám tam jako hrozně moc faktorů, jako nejde prostě vypíchnout jeden, ale těch faktorů je víc a když je člověk poskládá dobře, tak se prostě člověk líp cítí. Mm-hmm. Líp se vyspí, líp regeneruje. Prostě kvalita života lepší. A to video neděláte vůbec? Není to tak, že by si... Ne, video taky, jakože zápasu, že tak člověk se odzápasí a potom s nějakým odstupem se podívá na ten zápas, nebo dokud to má ještě v hlavě, taky záleží a rozebere si, co tam bylo špatně, co tam bylo dobře. A jedno, jestli člověk vyhraje, prohraje, v oboje dvoje tam, vždycky tam jako většinou člověk najde nějaký věci, co se dají zlepšit, co můžou být lepší. Co je tvoje nejsilnější zbraň? Všechno. Všechno. Já nemám, slabiny. Ne, tak třeba teďka do toho MMA, tak zem musím jakože do toho dohánět. Že ten postoj, jak jsem zápasil, už mám x zápasů v postoji, v thaiboxu a v kickboxu, tak na zemi jako žádný zápasy tam nemám, žádný turnaj se neobjel. A vím, že tam jako taková mezera, co ještě můžu zlepšovat. Ne, že by to byla slabina, nebo už si jako dokážu zavařit i jako klukům, co umí už jako na té zemi dost, ale není to moje dobratní stránka, takhle. A co mimo sport? Jaká je tvoje nejsilnější stránka, když se nebudeme bavit o sportování? Nejsilnější stránka? Těžko říct, hele. Jsem takovej poslední dobou takový vyklidněnej, takže začal jsem být pejskař. Nikdy jsem si nemyslel, že budu jako třeba psát, spát z posteli se psem, ale jako potkalo mě to. Ale chodím na procházky, ne, prostě nějak si užívám si života a krásy života. A k tomu jsi došel nějak v posledních letech, nebo jsi tak měl vždycky? No, k tomu jsem nějak došel. Nějak jako jsem trošku jako občas zpomalit a zastavit se chvíli a jen tak ale žít. A co se změnilo? Oproti minulosti je to třeba tak, že už si pokročil takového věku, kdy ti do toho nikdo jako nekecá, už si děláš po svém. Jo, a asi stárnu, nebo nevím. Ale tak to je asi normální jako proces, jako nějaký vývoj člověka. No, nevím, že už nemusím být v techtle mechtle od rána do večera, jak to bylo, já nevím, v 19, tak o těch, já nevím, o kolik let, tak už se to posune. Už tě baví jiné věci, zajímají ti jiné věci. No. Jsi teďka jako pohodář, pejskář, procházkář. Jo, tak nebo člověk si vybere jako ty svoje priority a ty svoje cíle, co má, no a tak věnuju energii tam, kam chci věnovat, no a potom musím tu energii někdo dobít, jo. Takže ono to... Máš to všechno v životě teďka v hlavě hezky srovnaný, není nic, nějaká velká otázka, která by tě třeba trápila? Ne, nemám existenciální krizi, to netrpím. Co ty se směješ, ale jako kolik lidí to takhle dá? Jo, ale tak podle mě člověk by se měl jako najít nějakou věc, v čem je jako nějak, co ho baví, co ho naplňuje. A to v to jako dělat. A ty ses v tomhle úplně jako 100% našel? Já jsem se v tom našel. Jako je třeba, nevím, předtím jsem, jak jsi říkal, studoval jsem stavárnu nebo takový, a to jako mě nenaplňovalo úplně. Nebo jakože sedět od rána do večera na židli a malovat si výkresy, mě jako ne to. A ten fotbal, tam jsi to taky necítil tolik, jako třeba jako teďka cítíš to zápasení? Tam jsem to cítil, jsem cítil jenom to jako ne to. A potom to přestalo. Ne. Jakože bylo to tam a pak to zmizelo. Kolik holkám si to takhle vysvětloval? Bylo to tam a pak to přestalo. No? A to je stejný. Stalo se to už. No? Dobře, hele, já ještě nebudu asi dál trápit. Já ti děkuju za skvělý postřehy a rady do života. A
ty to ještě nevíš, ale na závěr vždycky dám každému prostor, takzvaně bez otázek, říct něco, na co jsem se třeba zapomněl zeptat, anebo nějaký vzkaz prostě pro diváky, který si tohleto pustí. Může to být úplně cokoliv. Úplně cokoliv, jo. Úplně cokoliv. Tak počkej, zamyslím se chvíli. Hele, tak jediný, co mi napadá, že by... Lidi obecně by měli mít víc sexu a bylo by na světě víc krásně. Tím bych to uzavřel. Dobře. Já teda radši jdu. Ale tak vás děkuju. Díky za pozvání. Děkuju, díky, čau.